Ahoj, začínáme video z Liverpoolu. Máme dnes výlet ve stopách The Beatles. Teď jsme v Albert Dock, právě jsme dojeli naším double deckerem a jdeme do muzea Beatles. Já jsem si včera poslouchala celý večer. Máme po muzeu a jdeme hledat nějaký jídlo. Nějaký dobrý omídek, typický pro Liverpool. Zatím nám neprší, to je dobře. Sluníčko. Doufám, že to vydrží alespoň za po tu dobu, co budeme venku. A až zalezeme na oběd do restaurace, tak začne pršet. Líbí Liverpool.
cestou narazili ještě na Chinatown. That's amazing. After the dog, banana dog. Okay. That's nice. It's really nice. Tohle je přesně to počasí, který by mělo pořád být v Anglii. Sice je čas od času. Zaprší, ale pořád svítí sluníčko. Podívej se za sebe. Ne, nebudu si koukat za sebe. To je hezký. Koukej ne. Už prší zase. Prošli po Liverpoolu a pojedeme domů. Asi tohle je poslední vstup, je tady dobrý světlo. A nevím, jestli jste to viděli, ale vzadu je to krásný. Na fotkách to určitě poznáte, jak je tady bylo krásně osvětlený. Byl to super den. Dobrou noc. Čau. Hi. Hi. I have no idea what you said.